Dobré ráno, milí kolegové, vítám vás u dalšího tipu do Pro Tools. Dneska se bude jednat o Timesaver neboli česky časospořič. Jistě jste si všimli, že zeleně označené stopy jsou stopy tomů a floor tomů. Konkrétně v tomhle případě jsou tam 3 tomy a 2 floor tomy. Každý tom v nahrávce je snímaný jedním mikrofonem. A když zrovna nehraje bubeník na tomy a hraje na jiný bubny, tak do těch stop jde samozřejmě zvuk. A tady tomu zvuku se říká přeslech. To, co právě slyšíte, je přeslech. Nic z toho, co teď slyšíte, není zvuk tomu v tuhletu chvíli. Tomy jsou tady jenom občas. No a pokud byste zvuk těchto mikrofonů nechali hrát v mixu celou dobu, mix bude zašpiněný a díky časovým zpožděním od různých mikrofonů se stane to, že se vám taky můžou rozpít transienty, například u Wirblu. A proto se dělá to, že se tomy editují a prostřihávají. Já se vám přiznám, že už tomy málo kdy stříhám, protože jsem objevil skvělý výrobek firmy Sonox, jehož link máte pod videem, a který využívá strojový učení k tomu, aby bicí výborně gatoval. Každopádně pořád jsou situace, kdy musíte bicí stříhat ručně. A pro ty z vás, kteří se k tomu chystají, tak pro ty z vás jsem nachystal takový malý tutoriál k tomu, jak tuhle práci, která nikoho nebaví, urychlit. Celý proces se skládá ze 4, respektive možná z 5 částí. První věc, tap to transient, tajná zbraň všech Pro Tools ninjů. Druhá věc, správně si nastavit klávesy nudge back a nudge forward. Třetí věc, vědět, že existuje keyboard focus a klávesa B. Čtvrtá věc, dávkový fade neboli batch fade. No a pátá věc, pokud chcete opravdu ušetřit čas, pořiďte si programy jako Keyboard Maestro nebo iKey a naprogramujte si svoje vlastní makra. Protože sekvence po sobě jdoucích klávesových zkratek se dá výrazně urychlit, když si nadefinujete jednu zkratku pro celý soubor jiných klávesových zkratek neboli makro. Jako takový dárek za to, že se na tohle video díváte, máte dole v popisku pod videem 2 makra pro program iKey a taky demo verzi programu iKey pro Mac. V tento moment přichází čas pro první sled klávesových zkratek. Tabulátor, minus a B. Všechno v módu slib. Kliknu před tom, dám tabulátor, dám minus, dám B. Hotovo. Dám tabulátor, dám minus, dám B. A jdu hledat další tomy. Tabulátor, minus, B. Tabulátor, minus, B. Je to trochu lobotomie a proto je fajn naprogramovat si ty makra, že? Další krok je podobný. Tabulátor, nudge forward, ovšem tentokrát s jinou hodnotou. Ne 10 milisekund, ale tentokrát si nastavte dílku, která odpovídá délce zvuku vašeho tomu. Třetí krok, rozstřihnutí, tedy separate. A čtvrtý krok, vymazání celého následujícího klipu. Opět úkol, proto si naprogramovat další makro. Poslední čtvrtý krok, batch fade. Označím všechny stopy. Dám Command A, Command F. Fade in dám 5 milisekund, crossfady mě v tuhle chvíli nezajímají a fade out dám 300 milisekund. Hotovo. A zvuk bicích je tak čistší, křupavější a krémovější. To je můj tip na to, jak stříhat kotle rychle a efektivně. Já vám moc děkuji za shlédnutí a těším se znovu u dalšího z Pro Tools tipu. Čau.